Lov na zigrik. Rybolovná metoda, která patří neodmyslitelně k letnímu období. Pojďme se společně podívat na to, jak zigrik navázat, jak jej vůbec chytat a co všechno k tomu, abychom mohli úspěšně chytat na zigrik, potřebujeme. Jdeme na to. Při lovu na zigrik je alfou a omegou správné krmení. My jsme si pro tady tenhle ten den, konkrétně pro lov na zigrik, zvolili krmení, které se skládá z toastového chleba, zeleného barviva, které slouží jako poutač pro ryby, dále krmítkové směsi a speciální zigové směsi, která je složená z krmítkové směsi, ze sušenek, drobného sušeného obilí a dalších složek, jako je anglická vločka a tak podobně. V případě, že budete chtít tady tuto krmící směs ještě trošičku zatraktivnit, poradím vám jeden takový, nebo dám vám jeden takový tip, který najdete téměř v každém obchodě nebo v každém supermarketu. Pokud chcete směs ještě o trošku více zatraktivnit, je dobré koupit salko, což je kondenzované mléko, které má pěknou bílou barvu a zároveň je velmi sladké, takže může poutat nejenom co se týče vizuálního efektu, ale také pachové stopy. No, podběrák jsme si mohli poskládat. On ten zik i teďka, když je pod vrakem, prostě funguje. Jsi 30 minut, 40? Přibližně tak, no. Teďka, jak vylezlo to sluníčko. Ale vyšlo to, rozkrmili jsme to. Konečně. Sice jedna ryba, ale důležitá. No, není zas tak velký. Tak, a teďka přijde ten kritický moment, kdy potřebuji sundat olovo ze závěsky. Ale myslím si, že to bude. Pěkně sedí. Tak, je volnej, kamaráde. Jako důležité při tady tomhle, aby vůbec závěska prošla prvním očkem, je potřeba použít pruty, které mají trošku větší první očko. Ale já si jsem celkem vysoko, takže si myslím, že ho zdolám. Krásný lisec. Yes! Je tam! Je to tam? Leželo to tam sice trošičku díl, než mělo. Myslel jsem si, že ty záběry budou přicházet rychlejc, ale po nějakých 30-40 minutách. Dneska se to počasí celkem měnilo. Přišla tato krásná rybka. Já si myslím, že spokojenost. Dáme nějaký foto a půjdeme ho pustit.
Super, je to tam, máme splněno. Myslím si, že můžeme jít domů. Hodím tam pár raket, možná se splete ještě něco většího. Už jsem to ani nedipoval, jenom jsem to zaprášil, aby tam byla nějaká vizuální stopa. Myslím si, že by to mohlo klapnout. Přesně tak. Hodím tam ještě jednu nebo dvě. To by asi stačilo na ten jeden zákrm. Návazec na Zigrig se skládá z pěnové kuličky, která má velkou zlínavost a to způsobí to, že dokáže celý návazec zvednout klidně 10 metrů od dna. Tahle kulička nemá žádnou příchuť a je potřeba ji nadipovat nebo vložit do nějaké esence a tím nalákáme kapra. Dále pak se návazec skládá z háčku, který má vyhnuté očko ven a v neposlední řadě taky z fluorokarbonu. My jsme použili fluorokarbon o průměru 0,26 mm. Naše krátká vycházka k vodě se pomalu chýlí ke konci. Dneska jsme si ukázali, jakým způsobem chytat kapry na Zigrig. Michalovi se podařil jeden krásný kapřík, já jsem byl bohužel bez ryby, ale to vůbec nevadí. Jak říkal Adam, podařila se nám jenom jedna, sice malá, ale přesto krásná ryba, lisec o nějakých 50 cm. Mohli jste vidět, že lov na Zigrig je v letních měsících poměrně produktivní, nicméně dneska se nám poměrně často měnilo počasí, což ani rybám na náladě nepřidalo. I když jsme se snažili celkem dobře a přesně krmit, přišla jenom jedna ryba. My si z toho nic neděláme, máme s ní radost. Dokázali jsme nejenom nám, ale doufám, že i vám, že lov na Zigrig je v letních měsících hodně produktivní a můžete díky této metodě docílit i nějakého záběru, popřípadě nějaké krásné ryby. Za nás je to asi všechno, my půjdeme pobalit vybavení a půjdeme pomalu k domovu. Vám všem přejeme Petrův zdar, hodně štěstí a budeme se těšit u dalšího videa. Mějte se krásně, ahoj!